Čau lidi, jsem tady já Lukáš z Game a vítám vás u mého nového videa. Dneska se podíváme na hru Hearts of Iron 2, která je starší 10 let, takže prakticky už docela dědeček. Vyšla přesně v roce 2005 a je to globální strategie z období druhé světové války. Já se zapnu hru pro jednoho hráče, a můžete si všem, že to mám Save Here, který za chvíli otevřu hru za Československo a hru jsem začal od roku 1936, což je první rok, který v této tý hrát. Potom to pokračuje samozřejmě do jejich let, co tady, je tady spousta scénářů, ale já jsem to začal od toho nejbl... nejle... od toho prvního roku, od kterého jde hra začít, abych předešel v Měchovský dohodě, ale jak jsem se jí vyhnul, to vám řeknu za chvíli. Teďka, než nám doběhne loading screen, tak vám povím něco o tom, proč asi kolem videa vidíte černý pruhy. Hru se mi ne, nepovedlo přinutit, aby běžela v nějakém normálním rozlišení. A proto ji hraju v rozlišení 1024 bodů na 768 bodů. Takže čtyři kutvem poměr stran není zrovna super pro YouTube videa. To asi všichni víte, takže možná vidíte ty černé okraje vpravo a vlevo. Ale s tím hold nic neudělám. Rozhodně mi to nezabránilo k tomu, abych natočil tady tu hru. Protože je super. Takže jak se asi můžete všimnout, je tady ohromné Československo, je nějaké větší než bývalo. No a je to tím, že tím, že jsem hru začal v roce 1936, tak jsem začal budovat nějakou ekonomiku a armádu, o co tady jde nejvíc, je tady o ekonomiku, armádu a diplomaci, ale začal jsem budovat armádu. Abych předešel Mnichovskému paktu, který tady v této je prezentován také, takže vám prostě v roce 1938 vyběhne kolonka přijmout, odmítnout a dělejte si s tím, co chcete. Já jsem tomu chtěl nějak předejít a tak jsem zautočil na Maďarsko v roce 1937. Vyhlásil jsem válku Maďarsku, během několika měsíců jsem ji dobil, ale následkem toho, že já jsem vyhlásil válku někomu, tak mě vyhlásilo válku Rakousko a Itálie. Můžete si všimnout, že ty dva státy už taky prakticky neexistují. Rakousko vůbec a Itálie už se krčí jenom tady na ostrovech a v Africe. Takže ty mi vyhlásili válku. V důsledku toho, že oni vyhlásili válku mně, tak Německo s Polskem vyhlásil válku jim. Takže se z globální konflikt, protože potom, co Německo vyhlásilo válku Itálii a Rakousku, tak uh, Británie vyhlásila válku Německu, samozřejmě s Francií, a Německo se spolčilo s Polskem. Já, protože jsem si byl vědomý toho, že by mě kušené asi docela ohrozili, Tady té jižní strany, tak jsem také uzavřel dohodu s Německem o spolupráci, nebo prostě spojenectví. Já vám to ukážu tady v diplomacii. Jsem ve válce společně s Německem proti státům a vojenské spojenectví se státem Německo a Polsko. Takže z historického pohledu jsem vlastně kolaborant, což jsem. Ale můžete si všimnout, že Československo jsem poměrně dosti rozšívil. Máme tady celé Česko, Slovensko, Maďarsko. Kus Rakouska přesně je Linz a Holabrun. Nebo jak se to čte, to jedno. A teďka v roce 1941 jsem se rozhodl začít na začátku roku ofenzívu proti Rumunsku. Protože vidíte, že z jiné strany mi hrozba nehrozí. Polsko je zaměstně do svýma problémama, Německo tež, protože musí utočit, nebo musí se bránit Francie a dobývá Itálii. A já tedy, a Jugoslávie ze spodu s ní mám pakt o neútočení, takže ty bych se taky neměl bát, ale ona ani nemá síly na to, aby na mě útočila nějak extrémně. Takže jsem vyhlásil válku Rumunsko. Rumunsku. Tím jsem do války zatáhl jsem tvoje Polsko, vidíte, že to už tady taky dobývá ze zhora Rumunsko se mnou. Já jsem, na to, že jsem začal ofenzívu někdy v lednu, tak jsem za dva měsíce postoupil celkem podstatně, teďka vyženu tady voják, já už spustím čas, víte, že tady je docela velké nastavování času a nastavím na nadprůměrnou a přiblížím si to trošku. Víte, že já tady vyženu vojáky z Aradu, nepřátelské, moje vojá moji vojáci jdou někam, nevím, jo, tyhle ty tank. Desátá Čekoslovák armáda, protože na začátku tady máte normální pojmenování českých armád, jako nevím, jestli nějakou ještě najdu, ale je tady prostě tvě, první, druhá, třetí armáda, Hele, obchodní, obchodní, dohoda zrušena, to se mi nelíbí. Ono totiž, když jste ve Spojenectví, tak vám ostatní státy ve spojenecí rádi dávají dohody, kdy vám něco dávají, vím, za to nic nedává, takže to je vlastně jenom spíš dáreček od nich. Bohužel vidíte, že já jsem na tom teďka docela bídně s ropou, musel bych nějakou získat diplomaticky, což není úplně jednoduchý, když jste ve válce a Spojenci vám nic nedají. Mohli bychom něco vyšebrat o Sovětského svazu. Ale to si nejsem jistý, jestli se povede, ale Why the fuck not? Ale jedená ropy, dáme jim za to nějaký, počkejte, co, co my jim za to můžeme dát? To je velice důležité, peníze asi těžko. Zásoby bych jim za to asi nedal. No, takže energii, Jsme pokusit jim za to udat. Což asi nebude úplně, no. No, to je jedno, dám jim za to energii a vezmu si ropu. A nějaký prachy. Ok. Víte, že pravděpodobnost 75, tak bude stačit. Zamítl, ok, to se nám moc nelíbí, budeme muset najít někoho jiného, kdo by nám prodal ropu a není proti nám, co tvá Argentina. Jo, tady tím se zajete dost často, je to poměrně hardcore strategie, není to úplně strategie pro nějaký začátečníky nebo pro lidi, který to moc nezajímá, protože hrabání v tabulkách opravdu moc lidí nebaví, ale já jsem výjimka, takže to bavit bude. A Francie nic neprodá, Kanada, Kanada jaké nic neprodá, Jižní Afrika, kine, ne, protože to je ve z s Velkou Británií, for the lols. Co otvěl Lucembursko, to mě zachrání. Mexiko, za se státem USA, ale USA s tím ve válce nejsem. A co Čína, Čína by mi mohla pomoct, protože s tím neválčím. Give me ropa, 5,9 ropa, co jim za to dáme? Energie, co? Přijmete? Uzavřel, takže jsme nějakou ropu získali, ale je jí dost málo na to, aby jsme dokázali pojmout, nebo pojmout, no dokázali uh, investovat ropu do všech těch přesunů, které momentálně probíhají. Takže ofensivu asi budeme muset trochu zastavit a budeme trošku bránit své pozice zde, na východě naší republiky. Jinak můžete si všimnout, že zde je tady opravdu celý svět, já to takhle oddávím na maximální dálku, je tady celá Evropa, Sovětský svaz, Ázie, Austrálie. Zde nahoře uvidíte Jižní a Severní Ameriku. Je, jsou tady prostě všechny státy. Afrika, že Afrika je zde ještě kolonist, kolonialisticky rozdělená. Francie, Itálie, Británie. <kohem> Co je tady to? To je Belgie. Belgie má dokonce tady kolonie. A akorát na jihu je Jižní Afrika. A nevím, koho jsou tyhle ty, ty, ty jsou. Ty jsou nacionalistického Španělska. Tak, já se zpět přiblížím na Československo, vidíte, že to je taková dlouhá nudle, kterou se teďka snažím rozšířit. Na východ samozřejmě lepší pro mě by bylo rozšířit na západ, protože přece Německo má trochu výnosnější tedy ty různé oblasti. Bohužel s Německem jsem momentálně ve spojenectví a má moc silnou armádu na to porušit toto spojenectví. Hlavně by na mě nautočilo v tu chvíli i Polsko které mi teďka z Německa, víte, že tady jsou německé jednotky, mají volný průchod, díky spojenectví mají volný průchod přes, mojí, přes Fezmo území, takže mi pomáhají v té ofenzivě tady. Je to poměrně zajímavá hra tady tohle. Už vyšla i Hearts of Iron 3, ale ta vyšla mi někdy v roce 2009, ale k jsem se nějak nedostal, jsem tady dvojku, jak hraju dvojku. Stačí, víte, že tady mám nějaký technologický stromy, možnosti výzkumu, je tady česká zbrojovka, to teďka nikdo nemá úkol, no to se mi moc nelíbí, takže zbrojovce dáme za úkol třeba nějakou pěchotu. Co třeba... Horská pěchota, dáme pokročilou pěchotu, klasickou, OK, to by šlo asi. Motorizovaná pěchota, že by. Okej, okay, motorizovanou pěchotu, co ne, to bychom potřebovali získat tady ty. Kavalérie, tak... A ne, nechci kavalérii, kavalérie tak si vybereme pokročil pěchotu. Nebudeme hrašovat staré zastaralé věci, jako je kavalérie. A, a i dáme nějaký letadla. Nejlépe bombardéry. Uh, bombardéry máme raný, takže máme taktický, ne strategický bombardér. Základního typu. Ok, to by šlo. Takže se nám tady začnou vyvíjet některé. Mimochodem, tyhle ty výstumy jsou závislé na penězích. Vidíte, že za každý den práce spotfílí 1,27 dolarů. Nebo dolaru, no, jako peněz tady, že dolar. Symbol peněz. Máte tady produkci, momentálně produkují pouze nějaká letadla. Vypadá to na bombardéry, taktické bombardéry Airo a Twista. A budu Pozemní pevnost v Prešově, což je poměrně důležitá, důležité místo. Tak. Nebo na plný výkon. Jsem chtěl, tady se na nějakých 32% budou továrny v Kutnýhoře, ale hej, to teď já nevím, jestli továrny jsou nám k ničemu momentálně. Ještě se vlátím zpátky do produkce, zvýšíme vojenské zásoby, těch teďka budeme potřebovat momentálně asi hodně. To je ta vojenská výroba. Jsme sice ve válce, ale trochu ji oželíme na chvilku aspoň. A budeme útočit tak. OK, na co Čína s náma zrušila. Pak zrušila. Pak to se nám nelíbí, ale ho si teďka nic neuděláme. A provedeme další útok. Pokud získat krajovou, nebo jak se to jmenuje útok, uh, navidíme na. 6 hodin ráno. Jak jaké se vám bude, trošku sekat, je to možný, nejsem. Nevím, jak moc dokonalý to je, dělám to tady poprvé. A zautočíme na kluj. Kluj na poca. Na to možná ne všema jednotkama. Jenom čtvrtá armáda zautočí na kluj na poca. <gled> Fakt to číst, já nevím. A zbytek, kromě čtvrté armády, druhá armáda zautočí na krajovu. A stejně tak devátá, ne, devátá, ne, jenom ta No a necháme to takhle radši. Tanky taky zautočí na kluj na poca, nebo tanková, naše jedna divize a ne, dvě tankové, jedna tanková, rychlá divize, tedy lehký tanky a dvě pěchotní. A Prešov bude bránice. Tak, to necháme v obraně. OK, posuneme hru. V 6.00 ráno nám začne ofenzíva, teď si můžete všimnout. Momentálně Rumunsko na tom není zrovna nejlíp, jak si můžete všimnout, útok jak ze severních částí z Polska a z, od Polska a s, podpů, s podporou německých jednotek, který nám tady dovezli jednu tankovou divizi, asi jednu nebo dvě pěchotní divize, tak to má docela už i šťávu, ten útok je to docela rychlý. Vidíte, že z na poca jsme vyhnali, ten jednotky stejně tak z Kralově, takže jsme dobili další kus. To by nám mělo pomoci v produkci všech těch, těch surovin, protože probíhá automatickou ukládání, to asi chvilku bude trvat. A to by nám mělo pomoci z jednoho důvodu. Protože každý, každá oblast má nějaké, tady vidíte, nějakou produkci těch různých kravin. Tedy to ta třeba se bacau se bude produkovat za den 9 energie. Kolik třeba, teď jsme dobili kluj, tak tam se teďka nevyrábí vůbec nic, protože je to mizerný. A krajová, Osm energie, jeden kov za den. To je dobrý. Je to docela dost závislé na té ekonomice, jak si můžete všimnout, že všechno je o ekonomice. Je to poměrně vhodně dobrá velitelská simulace, protože není zas tak jednoduchý něco dobít. Rumunsko na to nebylo nejlíp, proto jsem se vybral Jugoslávie, jsem dobívat nechtěl za protože s ním mám moc dobré stahy a nechci si tady rozlohnit další národ, ale Rumunsko se zdálo jako dobrý soupev. Jediný čel se bojí, tak jak tady ten kontakt se Sovětským svazem. Trochu až doufám, že Belci a Chysině v době Polská armáda, protože já se nechci moc míchat s Sovětským svazem, protože podívejte se, ono tady sice jsou tady otazníky, ale vidíte počet těch vléček, že tady asi nebude zrovna málo sovětských divizí. Pěchotních tam bude tak minimálně 20. Vidíte, že moje nejsilnější momentálně sbor má 15 divizí což je poměrně dost, ale když se podíváte třeba na francouzskou hranici zde, tak můžete vidět 45 divizí. Takže opravdu záleží dost na té velikosti armády tady, ale ono není jednoduchý stát armádu, když potřebujete ropu například. Okej, okay. naše mise dokončena, já si ji vyberu a provedeme útok na Brasov. A ah. Nálet budovy, nálet na komunikace, strategické bombardování. OK. Ne, to ne, ne, no, tam by se musel být. Když tam hodíme bombardování, pluk taktického letectva. Hm, no, ono už to asi má, ne? Jednotka bez přidělené mise, jak to. Já chci, aby tady zautočili. Tak útoč. Nebo na bacau. A nic nemůžu vás. Nevím, proč, to je jedno. Hru nebudeme zastavovat, posuneme se místo toho radši dále, i to, že ta ofenzíva se nám poměrně daví, dobili jsme doc dost podstatnou post, dost část, ještě převedeme tady tankové jednotky Saradu do Sibiu a taky že můžeme zrychlit poměrně čas na vysoký, na vysokou rychlost a uzískáváme ropu? Ne, no, ropu jsme zrovna potřebovali, že jo, sákra, já potřebuji získat tu ropu. Nevím, kde, ale je co získat. Nutně. Zásoby za peníze. Nevím. Že oni mi to hned vypovědí. To je právě problém, když scháníte ropu. Že jako získat někde hele 23 ropa. můžeme dát nějaké tady tohle. Jaký money. za to můžeme dát. Takhle. Pojďme máme dost. Tak budeme hod chvíli přicházet o peníze. Ale získáme nějakou tu ropu. Tak. ropa se vždycky hodí. Aha, obchodní z... Ty vole, ne. když jste ve válce, tak s váma nikdo nechce obchodovat. Proč? Protože prostě proto. Co tady nám lítá za stílečka, se mi nelíbí. Ok, vzduchné síly. Jaké jsou je to druhý stíhací letecký pluk? Zajistíme si převahu nad Brasovem leteckou, jestli tam teda došáne, tady tady ta stěčka se tam doletí. Aha, tato oblast je mimo dosah zvolených jednotek. Nebudu stavět letiště kvůli vám, opravdu nebudu, si budu letít, taky, ne. Že to je vlastně zbytečné. Ježiši, že nám tady lítají polská letadla. Takže ono by to neměl být teoreticky problém dobít. Letecky je to pofešený právě z oblasti polské armády a německé armády. Ale jak si můžete všimnout, si jsem to nezačal, nezačal natáčet od roku 1936, tak si jste neviděli, jak jsem obcházel tu dohodu, jak jsem se spolčoval s nima a, a tak, ale můžete si všimnout, že z Československa, což byla vlastně takhle, jsem dokázal takhle, takhle, takhle. Tak jsem vypojil prakticky celé Maďarsko, celé Maďarsko, ne, prakticky celé, celé Maďarsko jsem mu anektoval a dokázal jsem teďka už dobít i poměrně velkou část. Rumunská, no, jsem říct prakticky třetinu, čtvrt, třetinu Rumunska jsem to byl. Tak jo, co bychom mohli získat teďka? Nebo získat? Provedeme nějaký útok? Provedeme útok na Bacau, to je docela chytrý, spojíme se aspoň s jednotkami z polského kruhu. Bacau, Bacau, útočte s ním, ať se ho taky na čeho A ty, ty jeď už. Ty jeď. Okej. Okay. Generální rezervy se přesunou do Sibiu. Ok. Bo generální rezervy jsou ve frontovém útoku prakticky, ale mm, to komu to vadí. Jinak dostáváme se s Bulharskem, s ním, ale nemám moc dobrý vzájemný vztahy, mohl bych se něco nabídnout pak to útočení. Ok, to odpravdu nefunguje. Zaručit nezávislost. Ale ovlivnit národ bychom mohli. Pokusíme se o to. Třeba se na Bulharsko podaví jemně ovlivnit. Co se týče politické situace v zemi. Jinak, já tady stupnu ještě čas. A se tak, vy to aby jako, jdete tam. Jo, vyjdete. já zvyším pojď na maximální rychlost, teď se to trochu hne. Aha, dobrý. Sehnulo. Tak, já vám ukážu ještě jednu věc, co se týče diplomacie a to jsou perfektně udělané vlády. Vidíte, že já tady mám vládu, já můžu měnit ministry, ne předsedu vlády a vyzvolené některé ministry, které nemají náhradu, kteří nemají náhradu, nebo jsou natolik významní, že nejdou vyměnit, ale všechny jinak ministry můžu měnit. Ať už je to ministr války, velitel rozvědky, samozřejmě jsou i velitel armádní velitel, takže velitel pozemních sil, rozvědky, leteckých sil, námovních sil ale jak ministra zahraničí, ministra vnitra, ministra války. Víte, že jsou tady historický lidé, opravdu jsou tady normální, reální politici, kteří existovali, jako například generál Syrový, mají k sobě něco napsáno, jako ministra, mám tady Š -š -š Stefan Osusky, Stefan <laughs> Osusky, a ah, to je jedno, já nevím, jak se jmenoval, Znám, ale vidíte, že Německo má například hlavu státu Adolfa Hitlera, jako velitele leteckých sil Hermana Geringa. Takže je to poměrně historicky akurátní. a ta hra je historicky dobře udaná. Jsou zde poměrně. Na začátku hry je to co realisticky, realistický, samozřejmě, jak já jsem to trochu narušil tím, že jsem válku začal o, rok dví, o dva roky do dokonce vlastně a, a vyhlásila mi válku právě Itálie, kvůli tomu, že byla zaručená s Maďarskem, nebo zaručila nezávislost v Maďarsku, tak se mi povedlo přenutit vlastně Němce, aby zautočili místo než na západ, spíš na jich a dobili právě Itálii, která mi hlásila válku a jim vlastně také, protože jsem byl s nima ve spojenectví. Takže jsem vlastně svět Itálii a Německo do války proti sobě. A to se vyplatí, ne? Já bych řekl, že jo. Takže tím bych ukončil tady to video z této parádní globální strategie. Já ještě posunu hru, protože jsem výborně tady dokázal dobít další část Rumunská, Víte, že Rumunskou už je v takové agony až. Myslím si, že už moc obrán. Nejtěžší bude asi dobít právě tady Turca a Bukurešť, protože to je hlavní město. I tady, co se týče Bulharska, teda Bulharska, kravina maďarská, tak jsem Budapešť dobíjel jako poslední, protože tam byla opravdu velká koncentrace infrahelských jednotek. Prakticky Bratislavu jsem obklíčil a potom jsem ji zničil ze všech čtyř světových stran. Takže jo, tady to byla Tady to bylo video ze hry Hearts of Iron 2, což je takový už poměrně stafická strategie, ale ukazuje, čo dvě strategie byly schopné, že opravdu vycházely kvalitní věci. Hearts of Iron, Hearts of Iron 2 je podle mě jedna ze strategií, která opravdu kvalitní je, nabízí poměrně dobrý zážitek, samozřejmě ovládání není úplně nejjednodušší. Pokud se začáteží a snažíte se začít s tou hrou, tak vám říkám, že minimálně hodinu do toho budete čumět a nebudete vědět, co zmáčknout, ale... Když si projdete tutoriály, nějaký video na YouTube, tak to pochopíte a potom už, když se do toho zabavíte trochu hluběc, tak ta hra je perfektně hratelná i pro každýho hráče. Víte, že tankům my jim došly, došla ropa, to určitě není moc dobrý, ale ten. Takže jo, tady to bylo video a pokud se vám líbilo, nezapomeňte zanechat like, subscribe pro více videí, možná budu pokračovat i tady v této sérii z této hry podle toho, jak bude vypadat to video a někdy naskle.